Happy Halloween. Tady je Eva Heiger jako Sabina a Kahan. Sabina a Kahan jsou Dark Rideři, Kahan je ten kůň. Nenašla jsem přesně to. Místa je koně, který vypadá jako Kahan, takže tady to musí stačit. A tady je Halloween, já tady mám papír, abych věděla, co všechno je novýho, protože to bylo hrozně dlouhý. Jo, Rob a Bob našli něco děsivého. A teďko to je v Golden Hillse. Mapu. Tak. A máme tady úkol u Boba. Ale tam pojedeme až potom. Potom ještě je to. Hrad. Úkol. A tady u Hotsworthky. Pojď sem. Hrozně se to seká tím počtem lidí, kteří tady jsou. Ještě tady musí být první. Ale ne, já tady musím být první. No mluv, dělej. Mám tady na to celý den. Jo, a tady je upozornění, že je to hrozně děsivý ten příběh. A že malí hráči by si měli vzít k sobě někoho z rodiny, aby se tolik nebáli. Ale já se nebojím, já koukám na horory. A nebojím se. A tady píšou, že je to jenom příběh. Co když není? Tady se tohle fakt v Jordiku stalo. Ne, nestalo. Nebojte. Určitě budete chtět vidět moje reakce, takže natočím ty questy. Ale tady je duch. Pojď sem, au. Počkej, neutíkej, počkej. To nemůžu, tady je tolik lidí, tak počkej, jo? Počkej, už tam budu. Počkej na mě. Skok. Motem. Ne. On potom zmizí, tak. Tady to je jakoby zkouška toho chytání duchu. A tady, že vždycky něco nám dá. Takže dělej, nekecej a dávej. Má dávat něco pro koně, takže zase budu mít plný inventář věcí pro koně, což se mi hodí, protože nám prachy. A víte, vždycky dostanete několik peněz a nějaký item. Nebo item, nebo to je jedno, prostě nějaký předmět. On vždycky tady to se mi hrozně líbí. Nevím, jestli to bylo slyšet, ale to bylo jako když jdete do Pandory, takový zvuk. Dobrý. Want a present? Jo, nový kód má dneska vít. Dobře, už se těším. Určitě zase bude něco jako Happy Halloween 200 například. Nevím, jak je to Rionkot, ale myslím, že to bude něco takového. Pojď sem. Tak a máme klobouk. OK. A já půjdu otoč. Jo, tady potom chytáte jabka. To tady mám taky napsaný, ale tady mám ještě nový oblečení. V tom molu. Já jako nemám já se na takhle podívám, jestli už ho mám. Tady jen klobouk. A Purple Halloween Head Scare. Ne, ten myslím nemám. A já jdu chytat jabka. Jo, nový oblečení v molu a v těch halloweenských obchodech. Stoj. Pak tady, potom tady mám ještě něco, ale hned potom jsou jabka, takže já tady vysvětlím jabka. To jdete k tomu. Tady vám jabko s vyřezaným obličejem říká něco. A taky se to dostanete nějaký Jorvik Shield a nějaký předmět. A tohle můžete udělat každý den. A je to na hodně místech. Tak, chyť to jabko.
To bylo rychlý. Ne, to bylo první, já jsem to jenom stopla, protože to bylo hrozně dlouhý. A dostali jsme úzdu. Doufám, že to není ta witch úzda, protože to už mám z minula. Yellow Halloween, jo, to nemám. Ale je hrozně hezká. Takže já jedu někam, kde se mi to nebude tak sekat, jo? No, tak už jsem tu dál, když se mi to moc nesekalo. Tady zase několik lidí. Potom jsou duchové. Ty taky dávají něco jako ty jabka, ale to je to nejlepší z Halloweenu. Že vždycky uslyšíte cinkání takový. A to znamená, že je poblíž duch. A když se porozhlídnete po okolí a uvidíte ho, tak němu musíte běžet, kliknout na něj a on vám něco řekne a zmizí. Jako to bylo u té Holsworth, tak tohle je to stejný a za to můžete dostat cokoliv. A potom ještě nový make-upy a proto jedu tady do Fort Pinty. Potom pojedeme do molu, ne, potom se podíváme na ty obchody a potom do molu. Rychle za mnou jede autobus. Teďka vzpomněla, jak teď před chvilkou jsem koukala na video od Lily no, asi vždycky, já si strašně pletu Lily z Crystal. Lily Hauger, myslím, jo, Hauger. A tam jak je tam to video, že má nový Ask. A jak tam potom jede ten autobus a říká buď, tak to je strašně moc. Už jsem k tomu napsala 2 komentáře. No, já chci Shira, dej mi ho. A za chvilku ho budu mít. Dneska je středa, potom je čtvrtek, potom je pátek, potom je sobota. Plus 200, to je 700, 800, jo, budu mít 800. Potom další Star Rider, doufám, že bude double, to budu mít 900, a to bude 913 sobota a budu mít Shira možná. Pokud si tady nekoupím make-up, což si koupím. A jsou tady noví, nejsou. Proč jsem takový debil a nesundám si masku? Halloweenský překvapení, tady vidíte hlavu koně zavnitř. Tak je tady lepka. Upír. Tohle měla kámoška asi tak přes, půl roku. Zombie. A tady to. Což nevím, co je. Ale docela se mi to líbí. Já furt přemýšlím. Tak budu přemýšlet a potom ukážu, co jsem si vybrala. Už mám ten halloweenský make-up a vybrala jsem si tento. Protože mě přišel zajímavý. Ale stejně si nám tady masku. Masku, dělej. A budeme se kouknout do toho halloweenského obchodu. A nic tam není. Nevadí, ale já si tady slyšela cinkání. Takže já si jdu kouknout. Tady nahoře určitě bude duch, takže tady furt slyším cinkání. Nevím, jestli to slyšíte. Se omlouvám, jsem si zapněla dát mikrofon. Slyšíte to cinkání? Doufám, že jo. A tady někde by měl být. Ne. Spíš se mě mluvit nebudu. Měl by být. Ne. Kde jseš? Zdá se mi to, nebo je tady nějaká hezčí voda?
Hele Blanko, odkud máš tu masku? Ne, už ho vidím. Tady. Jsou z něj třpytky. Mám tě. Au. Dobře. Takhle a potom na něj znova kliknete. A ikon uvidíte. Ne, já jsem dostala pití. Já nechci pití. Chci jídlo. Tak hledala jsem, kde je ten duch s tou růžovou mašlí a ne, zas pití. Já nechci pití. Tak prodám. A nebo nevím. Takže je to od nějakého ducha. Jo, mám dalšího ducha. A ještě bude potom noční video, kde ukážu hrát okolo kterého lítají čarodějnice. Prosím, dej mi něco pro koně. Nebo něco na mě. A mám boty. Ale ty boty jsou hezký, takže já jdu hledat dál. A potom udělám i ten úkol Golden Hills. Ale až potom. Ne, že bych se jako bála, to ne. Já koukám na horory. Jo, doporučuju. Třeba Chraň nás od zlého nebo Jezabel vytáří démona. Určitě nějaký doporučuju, který jsou hrozně dobrý. Třeba Prokletí domu slunečnic. A nebo se vytratili v pokoj 1408 a to jsou jenom některý, já jsem jich viděla hrozně už moc. Takže jdu hledat. Dobrý, tady mám další odměnu. A to je seno, dobrý. To myslím, že můžu dát k tady tomu. Pojď sem. Dobrý. Takže já budu hledat dál. Tady jsem se jen zastavila, tak pojedu do Firgrow. Ne, tak pojedu do Pandory, se podívat. Protože tam taky jednou byl duch. Myslím, že jednou. Je tady duch, já ho slyším. A tamhle vidíte takový třpytky, to znamená, že je tam duch. A i hodně lidí. A tam. Máš mi aspoň něco hezkýho, třeba tričko. Nebo šaty, nebo cokoliv. Hlavně ne, prosím, nějaký jídlo. Ty se to řekla, žádný jídlo. Tady se jeden rok dostávala maska Fripa. Jako se jdu podívat tady, protože tady taky vím, že byl párkrát duch. A já to jakoby neprozkoumávám úplně. Jenom takhle koukám, jestli tady náhodou nejsou někde duchové. Ale potom se stejně kouknu na výsled, jakoby, kde jsou u Kikitisy na stránce. Normálně vlastně nám napíšte Star Stable Online.cz a tam vám potom objeví taková stránka. Když taky dám do popisku videa. Ne, to nebylo snídání, to byla tady ta. To. A můžu se tady ještě podívat. Ale stejně to bude k ničemu, protože tady nic není. Takže jedeme zpátky. A ještě jsem chtěla říct, že se mi hrozně moc líbil horor Mama. Určitě se na ten horor podívejte. Jo, a když už tohle tady hledám, tak jsem na jednom místě, který je Secret
prostě taková ta lokace, u který není jméno a hrozně těžko se hledá, tak prosím, nevíte někdo, kde je tady to? Not everything that's hidden in bones. Že to když tak potom přeložím, ale tady mám jedno, to secret location. Nevím, neumím to prostě vyslovit. A to je tady. Mám tady druhý zgru. A tady se jede tudy. To je takhle spadlý dole. Jo, blíkla jsem se, abych byla rychlejší. Protože mě to štvalo, jsem se pořád zastavovala. A takhle potom jedete dolů. A je to jako u cesty, kde je Morse nahoře. Jak je paní Morse. Tady takhle. Stala se taková věc. Jsem tady onem zmáčkla a ono se mi vyplo nahrávání. Takže teď se můžu kouknout na ten klobouk, který vypadá skoro stejně, jako z toho, jak jsem natáčela to video ve Fortpaintě s těma dvěma úkolama. A není tady duch? Třeba? Někde? Není. Tak já půjdu hledat, ale teď asi půjdu hledat. Ne, tam ne. Tam takhle nahoru. Jestli už jste dělali ty úkoly s Lisou, jak tam jste chytali ty noty, tak tam se půjdu kouknout po Ruchovi, a nebo půjdu vylovit jabka v Firgro. To bylo úplně jasný, co udělám. Já asi už hledat duchy nebudu, protože hledat je po celé mapě je hrozný. To radši počkám, až to vyjde na tom, na té stránce Kikitisy. Něco. Helsman. Helmsman. Nevím, co myslíš. Já tako jsem tady dlouho na Star Stable nebyla. A strašně mě baví tohle. Já jsem to viděla v jednom videu. Ne, ono tam nejde jít. Nevadí. Jabko? Prosím? Ne! Nechci. Tak já tak budu lovit jabka a potom půjdeme na ten příběh. Se podívat do toho. Ještě vědět, jak se to jmenuje. Golden Hill. No tady na Stevce jsem teď jela tím. Přepravníkem tady vidím ducha. Slyším cinkat, vyjdu a vidím ho. Takže pojď sem. Prosím, dejme něco hezkýho na sebe nebo na koně. Já nechci jídlo. To je maska, jo. To je asi tamta. Ta z těch nových. A to jsem ani ty duchy nehledala. Ale jaká to je? To je ten duch. To je hezká maska. Zrychli. Kok. Ne, nestihla jsem to. Tady zase chytám jabka. A píšu si tady Snikolet.
Můžu jí třeba napsat? Ne. No konečně. Jabko! Super. Děkuju. Teďkon zpátky do přepraveníku a jedeme do... Ještě si vzpomínám, jak se tam jmenuje. Hele, Sally. Vy nevidět. A ty stůj. Jo, tady, cinkání jako vždycky. Tady je. Nebude. Zkusím tady. Teď se objevil. Teď zmizel. Že tady asi není. Objevil. Zmizel. Uhněte. Zmizel. To je... Jak možný, že prošla zví... No, objevil. Já ho jdu najít. Už se nás tu sešla pěkná skupinka a my tady hledáme ducha. On tu není. Mambo je tady. Tady jak je ten stroj. Jak já tady mám ducha, zbínej. Nějaký ducha, zatím jen 2. No vidíš, tak hledej. A mám kalhoty. Který... Když si dám správně pohled, možná je i uvidím. Jsou trošku hrozný. Tak bye bye. Další duch. A asi tady, jak se dostanu k jehličnatým stromům, pro tu pryskyřici helovinský úkol. Neví někdo? Není Ridenkot. Není nějaká Ridenkot? Ne. Není. Zatím ještě není. Ale já se potom podívám, jestli už náhodou není. Protože jak já vím, tak to určitě bude něco Halloween. Happy Halloween 200. Možná. Můžu se vás zeptat? Ty? Můžeš? No. Další duch je tady. A tady píšu Florali, která říká, že ve Fortugen Field, jsou tam ty opuštěné stáje, takže tam je nějaká opice, která tě zabije. Olka, Soras, Ras. Počkejte. Dobře, my se tam budeme podívat. Protože ona do globálu psala, že ve Fortugen Fields, jestli jsme tam byli u těch stájích, a já myslela, že myslí
jestli jsme tam někdy byli. Ne teď. A například, že tam je nějaká opice, že to říkají kámočky, který s ním volají. V opuštěných stájí ve Fortugen Fields. Moje kámočky, s kterýma teď volám, říká, že tam je opice, která něco. Já jsem se zeptala, která, dala jsem si ji do friend a říká, že prej tě zabije, ale já jim nevěřím. Ale už půjdeme se tam podívat, možná tam bude duch. Víš, který myslím. No, jo, teďko jsem jí tady psala, ona jsem nahrála 10 minut, takže čekejte, já jedu na ten most. Tak já už jsem tady u toho mostu, řekla na mostě, ale já jsem před mostem. A teď jsem si našla takový hezký místo, kde právě vidět tady na tu stáj a takhle na tu cestu. A já jsem viděla právě jeden horor ze Star Stable. Já hrozně moc ráda koukám na horory ze Star Stable. A tam bylo, že tu holku tady furt strašila nějaká holka na koni. A že potom zjistila, že oni schořeli právě v tady té stáji. Popravdě je to tady vždycky tak trochu děsilo. Hlavně, že tady budu natáčet ten seriál Moonbelle. A i v noci, když tady bude potom spoiler, teď řeknu spoiler, že tady bude boj. Konec spoileru, abyste věděli. Ne. Ježíš, kde máš nohy? Ale já se moc nebojím, protože ona říkala, že sama tomu moc nevěří. Tam je nějaká opice. Ale Kde? Dobrý. Jsem potřebovala si zeptat, kde už je. Protože tady čekám. Ale takhle pomalu pojedu. Pomalu. Přes ten most. No, říkala, že je v Gerlheimu. Takže já takhle pomalu pojedu. OK. Jsem skoro tam. Jo, OK. Tak už jede. Tady, jestli tady vidíte ve friendu Suzanu Cloudwater, tak to jsem na té stable byla až do půlnoci. Běhali jsme po světě. A protože se v noci zjevují divný věci, třeba teďko řeknu blbost. Jako, stalo se to, ale ne přesně tady, že třeba tady na skále vidí oči. To viděla u Maria oči na skále. No. Tady. Prostě jsem jí objevovalo ran, běž, a když se něco objevovalo, ona musela běžet. Ne. A i jedný kamošce, která teď není přihlášená, když se dělali podobné věci. Už tady bude. Jele, Sára. Už je tady. Tak Sáře nebudu psát, tak já jedu, jo? A bylo to tak, jak já jsem si myslela. Žádná opice tu není. A já jsem ještě byla jíst. Ale tady tenhle obchod, kde je úzda z minula a deka z minula. A tady ty bandáže. Když já potom si to přijdu koupit. Možná. Já se kouknu, jestli tady ty věci mám. Pak je tady ještě jeden obchod. Pojď sem. A tam není nic. A teďko asi už půjdu do
do toho. Víte, co myslím. Golden Hills. Duch. Tady. Sem. A triko. Vidíme. A to je i docela hezký triko. A já jedu pro to jabko. A potom do Golden Hills pro jabko. A potom do Golden Hills pro úkoly. Takže máte na co se těšit. A tady je další duch. Jo, pomeranč. Jo, tady ta holka přede mnou má hroznou hezký, co to má dýně, počkej. Pojď sem. Tak, vidíte, jak má hrozně hezký set. Prostě na to ladí to do černý a oranžový. Nepřežiju. No, další a zmrzlina. A teď už fakt jdu do toho Fishing Village. Jump. A jedeme do Fishing Village, protože tam jsou právě ty úkoly, který píšou, že jsou hrozně děsivý. A já se nebojím. Tady se taky můžu kouknout na můj nový make-up, který se mi hrozně líbí. A já jsem si vybrala to zelený nakonec. Jak je to okolo těch očí. Ale to bych dokázala i já v tom gimpu. A paint to side. Jo. Tady to video bude trvat asi tak hodinu. Ale tohle bude velký halloweenský speciál. A pak tady k tomu bude ještě dodatek. A to bude velký halloweenský Já jsem to věděla, jak se bude jmenovat. Jsem to zapomněla. Velký halloweenský překvapení. Ne, velký halloweenský dodatek prostě. Jsem si vzpomněla a já myslím, že to bylo takhle. A to bude halloweenská editace. A vy si můžete napsat, jakou halloweenskou příšeru mám udělat. Tak když natáčím, tak ne, trajekt, pomoc. To je 2 v 1. Červená a modrá. Ne! No nechci o footprinty. Co? Proč je to otevřený? Zavřít. Já nechci vodu, zavřít. Tak jsem tady a už jsem tady ten úkol přijmula a teď tam píšou, že něco je v labirintu. No a duch je mezi. Já jsem ho tam nehledala. Spíš hledala, ale nemohla najít. Je mezi Jasperem a šampionátem zvonil. Já ho tam hledala, ale nenašla. A další je tady nahoře, jak jsou strašáci. Jsem se tam trošku sekla. Já se jdu podívat do toho labirintu. A tady nějaká truhla. Tady. Pojď sem. Jeden item. Příšera se ztratila a mám jít zpátky za Bobem. Jsem tady. Konečně. Evo, co? Jsem našla status. Jo, nějaký status jsem si našla. Jo, pošlu z koně. Dobře. Co teďko bude? Příšera? Jo, příšera tam byla. Měla žlutý oči, nějaké červený, velký zuby.
A byla černá. Taková černá hlava. Books information almost gone. Dobře. Teďka jsou se do library. Ne. Hele, tady je knížka. Myslím, že budeme muset jít do knihovny. Jo, ta příšera asi nemá ráda. Jako nevím, jestli jsem to dobře pochopila, ale nemá ráda tmu, ale světlo. A že se jmenuje Usíku. Usíku. Co to je za jméno? A noci Darkness try something to stop you, Professor Night over or facing Night over of your week. Jo, takže je teď byla v Golden Hills lese. Jo, viděli v noci v Golden Hills lese. Že se vrátila do Golden Hills a že je potřeba jít. Že ji nemůžeš nikdy zastavit. Ona něco tady je o noci v celém Jorviku. Dál? To říká ta knížka, jaký zastavit. My potřebujeme zopakovat to s tím domem. Status form. Jako odkud je ten status. A potřebujeme need to waken. Potřebujeme něco udělat s tím úsiku. Light. Nějaký svítící tečky. No, jestli mu pomůžu. No pomůžu přece. Bob, dobře. Poslouchám tě. Dobře, máme Eternal Darkness. Darkness v tady tom Jorviku. Dobře. Ježiš, Yellow Root. Nějaký žlutý kořeny. Hele, tamhle. Tereza. To je žlutý kořen. No tak už není. Počkej, odkud má... Jsem se trošku zbláznila. Odkud má ty šaty? Počkej! Ukážu inspekt. Odkud máš ty? Ne, ona se oblíkla. Ale ty šaty tam zůstaly, ty tam zůstaly. Indian dress, smart dress, service from there, also good. To asi dostanu za tady ten kule. Spoiler. Možná taky ne. Žlutý kořeny. Dobře, přijmu žlutý kořeny. Potřebujeme žlutý listy, tam jsem potom byli. Jo, žlutý zlato ze stromu. Toto jak jsme si udělali tou zlatou medaili. Když jste šli do Golden Hills, tak jak jste tam ještě měli ty questy. Dobře. A ještě něco, jo. Něco červeného. Nevím, co je to bark. Berk. Musím použít nůž. Mám lopatu a nůž. Lopata a nůž. Docela zajímavá kombinace. Ale dobře, jdeme na to. Tak já už tady skoro budu. A já jsem furt jakoby... No, já to prostě nedokážu vyjádřit. Prostě nemůžu to slovo. Je vyděšená, ale překvapená z toho, jak to udělali ten hlas při tom závodu o ten život, jak udělali to duch. Duch, někde tady je zase ten duch. Nemám teďko čas. Teďko se objevil, ale nevadí. Jak udělali ten výkřik. A mně se strašně potom líbilo. Jak oni udělali to, že tam byl takový ten zvuk jako u strašáku. Ale úplně ze všeho nejce mi líbila ta hlava. Tak to šlo takhle pomalu a jak to hned vyděsilo. Tak je
like. Jak já vždycky říkám, tak tomuhle dám like. To se mi líbilo. A napíšu se o týmu, že tomuhle musím dát velký like, protože to bylo prostě dobrý. Hrozně moc to bylo dobrý. To i tady to je asi tak stejně dobrý, jako ty úkoly s Lisou. Možná ty budou ještě o trochu lepší, až tam budeme bojovat s tím Garnokem. Jestli budeme bojovat s Garnokem, ale rozhodně. Tohle je něco podobného, prostě je to hrozně moc dobrý. Můžu lopatou? Nemůžu lopatou. Mně se to hrozně moc líbilo. Jo, tady musíme ty kořeny. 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 Jo, nůž. Jo, tady mám red bark. Jo, to je kůra ze stromu. Tak dobře. Duch. Další duch. Tak čekejte, já ho jdu najít. A ještě jsem si tady udělala jabko a mám z tohoto pomeranč. Teď jsem tady už vzala si všechno z toho, ze stájí a teď budu hledat toho ducha. Tak toho ve stáji jsem nenašla, ale jedu se kouknout potom ve městě. Tady je tam ve městě, o majáku a dává bagetu. No, dobrý. Potřebujeme Short Times. To India can fix without problem. Je něco v Indii, můžu tady ten problém vyřešit jenom dvakrát. Aha, teď se mi asi povedlo vyřešit. Talk Bob, dobře. Talk Bob. To vysvětlilo, proč tady ta holka si ty šaty oblíkla a zase jsem dala. Bazaars of India. Jo, něco z bazaru, něco lepšího z bazaru v Indii. Took in places available to the forest from bla bla bla. Jo, že ty usíku jsou v tom lese a že tam je kouř. Misky, ale musíme, že mě ho musím poslouchat, že musím být opatrná. Dobře, budu opatrná. Hej, dobře, opravdu budu opatrná. Kteří mě znají, tak řeknu, jo, budu opatrná, ale opatrná nejsem. A nevíte náhodou, co mi pobříkal? Že mám být něco, já už ale vlastně nespomínám co. No dobře, jdeme do lesa. Dusk will come in night. Dobře, teď se začínám trošku bát. Je noc. To je hustý. Jak to udělali, že najednou je noc? No, tady dá. Tady to. Ale fakt, teď se začínám trochu bát. Něco intenzivního. Dobře, asi si pomalu začínám vzpomínat. Co říkal, když tady vidíme z toho stouvá nějaký kouř. Druhý item. Něco mi to tady psalo, ale já jsem si to nepřečetla. Oh, to má teda blbě. A potom třetí, jo, musím jet pomalu. A třetí. Stane se něco? Jo, je to hrozně těžký. A že musí jet pomalu. Jsem tady.
Dobře. A co teď? Co má takového ty? Šampionová aréna, jo? Počkej, Rob tady není? No proč furt mluví o Robovi? Ne, Rob to není. Dobře, mám do jezdecké arény. Ne, tak jenom na šampionát. Duch je tady a dává kalhoty. Něco tady je, dole. A tady je ten duch. Ten s tou mrkví. Tady něco je. Jo, to byly Robovy sušenky. Prostě taková ta miska na sušenky. My je teď musíme sbírat. Oni míří do lesa a tam něco je. Já vím, co tam je. Viděla jsem to na obrázkách, ale nebudu říkat, co tam je. Vidíte sami, jestli mě ten koň bude poslouchat. Já pojedu. Já tady slyším ducha prostě. Nemůžu si pomoct, ale slyším tady ducha. A já ho musím najít. Sušenky. Rob. Pojď sem, Robe, běžu za tebou. Ne. Jo, on říká, že máme mluvit. Down. Máme mu dát sušenky. Kde? Tam je duch. Viděla jsem tam toho ducha a půjdu za ním, jen si dám tady Robovi sušenky. Když Rob nejí sušenky. Vlastně jí. Nečer ty sušenky, ty jsou pro Roba. Jo, to asi nevíte, ale Rob je můj křeček. Mám 2 křečky, Roba a Rasla. Sušenky! Chutnají ti? Jo, dobře. No, prosím mě o něco, že... Back to Bob. Mám ty vzít zpátky k Bobovi. Dobře. No tady chytím toho ducha. Tady je a dává pizzu. Ne, dej mi něco pro koně. A můžete si všimnout, že Rob má tady na zádech nějaký flek. Vypadá jako od krve. Ale dobře. Kde je Bob? Jo, tady. Nech Boba. Potřebujeme něco říct. Dobře. Nemluv. Mám si jít kouknout do Golden Labs. Dobře. Dobře, jsem tady. Jdem. Co to bylo? Počkej. Tady jsem něco objevil. Počkat. Lighting Forest. Počkej, kde je světlo? Já si srandu, nebojím se. Že to říkám takovým tónem. Vím, že... Ježišnovo, já jsem se tě lehkla. Jdi za primou. Nic? Tady nic není. A tady něco mám hledat asi. Tamhle jsou špitky. Co to bylo? Cinkání? Dobře. Dobře? Hledání. No, něco jsem našla. You never find it. Můžeš to najít? Taká holka. Ježiš, co se ti stalo?
Co se ti stalo? Můžeš mluvit? Jo. Ví to jak lista v tom. V Pandory. You can't beach you like? Not here. So just come on over my far. Kam jdeš? Následuj holku, která tě někam dovede. Vidíš, ale chodí hrozně. Dobře, budu jí následovat. Jo, ještě jedna taková otázka. Proč má na zadku flek? Nechci vědět, co se jí stalo. Trvalo to asi 5 minut, ale konečně došla sem. Jsme tady. Jo, ty se to přeskočila, nevadí. Jaké statusr? To je nějaká myš, medvěd, já nevím. To je? Proč mám takový divný pocit, že když to vezmu, něco se stane? Never think you on own. Že nikdy nenajdu něco jejího? Mýho? Co tady furt dělá? Co tady dělá? Jo, teď, že mi pomohla a že já mám teďko pomocí. Can't work very well. Že si jí moc dobře nechodí a jestli bych jí vrátila na mým koni? Ne, její koni. Můj kůň. From it to your horse to get things stuck into the bit. Dark to hurry. Co dělá? Proč ječila? Ne, to bylo dobře slyšet, ale ona ječila. To je takový zvuk, jak byl u strašáku. Oh. Ježiš, to je děsivý nějaký. Teda aspoň pro mě je to děsivý. Bože, už vím, proč tam psali, že máte si vzít někoho z rodiny. Ale já natáčím. Musím to vydržet. Teď se směje. Coming back me. Can't feel my powers coming back me. Že si jí vrátili té její síly a směje se. Ale to vypadá hrozně děsivě. Ale viděla jsem děsivější. Směje se, že bude to delší, že její síly jsou zpátky a že from anywhere budou pryč lidi for nevím. Že tady je malá holka, že ona říkala, že Tiny Head start the world your horse. Počkej, co tady? Nějaká hlava? Můj kůň? For me. Něco od tebe. Já teď běžím pro svůj život. Běžím. Tak takhle to asi nějak jako lehký nebude. Já běžím, abych zachránila svůj život. Vím, proč tam psali, že to je svý. Ale taky tenhle závod je hrozně těžký. Ježíš, zas ten hlas. Ale to je děsivý. Tyjo, kdy to má konec? Já už jsem v bezpečí. Jo, teď jsme zase 10 minut. Ne, prosím, další závod, ne. Hlasy, au. Tak já jsem jí vlezla do nějaký ty její rány a trošku mě to vrátilo na začátek. Jo, dobrý, furt lepší než tamto. Já myslela, že když mě chytí, tak to musím dát celý obnova, ale bála jsem se. Zabila jsem jí konečně. Možná i vytrénuju Dark Angel. Vytrénuju Nor Darkness.
Jo, příšera je chycená v tom něčím. Tady tom je chycená, dobře, v tom medvědovi, nebo co to je. To musí být furt taková noc. No, jsem plný inventář. Začínala jsem s úplně prázdným inventářem a teď je úplně plný. Tak, to musím tady hodit do té polívky. Jo, slíz s koněm s ním. Já se tak lekla, tam je zase ten ksicht. Tak mě vybavil z toho rohu. Tady je. Ne, o chvíle nikdo nebude koukat na můj kanál. Naposledy se do té příšeře podíváme do očí. Já už si trochu začínám bát, tak já tady furt na to koukám. Tady máš. Víš, zase ta hudba. Ježiš, zase ten výkřik. Ne, konec. Ale furt tady je ta sova. Pojď sem. Bobe. Co? Je to usiku, jo, nečili jsme usiku. Genu cave. Jeskyně. Genu is ten. Return. Takže máme jet zpátky. Já se kouknu, jestli to na mapě. Nemám to na mapě, ale je tam nějaká jeskyně, tak to asi bude ono. No. Počkat, neměla jsem je náhodou vzít na sedlo? Vím, jakože mám něco trošku oranžového, ale já jsem to jenom zdá už. Jo, měla jsem to tamhle vzít. Ují. Jsem se trošku zabořila do země. Ježiš, já jsem odletěla. Tak tohle asi vydám ještě dnes. To vydám zítra, ve čtvrtek. Ale bylo fakt děsivý. Potom začnu vydávat ty. Stejtu, už mám to stejtu. Díky bohu. Konečně. O čem jsem mluvila? Jo, že potom začnu ještě, no na čtvrtek a v pátek. Jo, dneska je středa a je státní svátek, který podívám čeho, protože nevím čeho, protože jsem šíleně líná. Jo, hele, duch. To je ten s tou mrkví. A ten dává mrkev. Jen jestli to slyšíte, ale to je hrozně roztomilý. Jako ní tu mrkev. Dával mrkev. Jo, dává mrkev. A počkejte chvilku, jo? Jsem tu? A třeba jenom něco udělat. Já jako se nebojím, ale kde je?
Počkejte. Dobrý. A teď říkám, já tu ječím, jak je ta hlava honí. Ať to budu číst tady. A to mám dát na YouTube. Ale fanoušci se pobaví. A ječím právě proto, aby se pobavili. Tady vidíte pravdu. Když trošku jsem se bála, protože ta hlava je děsivá a já jsem myslela. Hlavně jsem nechtěla proto, protože jsem myslela, že když mě chytí, takže za prvý to budu muset dělat od znova a za druhý se tam objeví přes celou obrazovku velký obrázek té hlavy. Což mě hrozně děsilo. Protože už takhle, jak je to jen takhle malinký, tak mě to dost děsilo, ale hrozně moc. Tak ty zuby, ty oči, a není možný, jak tohle... Věděl, že jsem se asi nejspíš dožila toho zbytku. Ježíš, proč je tady ta sova? Ne, prosím, tu hlavu znova ne. A tady vidíte velký halloweenský speciál. Trošku děsivej. Trošku divnej. Trošku ječenej. Ale dobrý. Doufám, že se vám to bude líbit. A potom už jenom tady budu běhat po světě a hledat duchy. A to už nejspíš ani natáčet nebudu. Dobrý, přímo odezvala jsem tenhle úkol, teď jdu přímo tady ten. Jo, to krop. Mám si promluvit s Robem. A dostanu ty hezké šaty. Pojď sem. Dobře, konec úkolů, super. A mám ty šaty hezký, který měla tam ta holka. Ne, to jsou New Year. To jsou oni. Který se mi hrozně líběj. Dobře. Já už jsem z toho celá dneska nějaká unavená. Přece jenom ta hlava. Počkej. Co to? Jo, dobrý. To vypadalo jak zas ten ledovec. Tak bych to dneska měla vypnout. Jo, tady se ještě zblázním. Ale OK. To hned, jak dotočím. Ještě si tady něco udělám, nakrvím perlu. Hodím Dark Angela zpátky na ostrov. Udělám pár dalších věcí, udělám nějaké questy. Jo, ještě musím ukázat nový oblečení v molu a ještě úkoly u hradu. Takže ještě se máte dneska na to těšit, ale já tady to bohužel už ukončíme. Ne, nedělám si srandu, neukončíme, bohužel ještě utrpení pro mě, protože ještě mám ukázat to oblečení v molu a další. Ne, prosím, zas tu sovu ne. Bože, proč jsou na mě takový? Tam jsem říkala, že ještě půjdu, jo, domů a tam. Dobře, jedeme. A k tomu říkám pořádný Halloween. No, minule to nebylo nic moc, zase nějaký byly halloweenský úkoly. A tímhle mě fakt překvapil, já neříkal náhodou, že mám být opatrná. Já si to úplně přesně nespomínám. Doufám, že tady nenajdu zase ten ksicht, který byl hrozně děsivý. A když říkám, že jsem se ho nebála, tak jsem se ho trochu bála. Ale to je přeci jedno. Proč tady to vlastně točím? Už vím, proč říkáš, že mám být opatrná. Dělej! Utíkej! Nevím, jestli jste tam viděli, ale tam něco bylo. Tam něco bylo a byl okolo toho kruh. Dělej!
Bože, co jste to tady udělali? Tak jo, jestli odtud odejdu živá vypnu počítač, spíš notebook, a živá budu do zítřka, tak jim napíšu, protože je možný, že z tohohle dostane infarkt. Stačí ho tam jenom vidět. A tamhle to je, Johnečko. Vidíte to? Tady něco je. Proč já tady vůbec natáčím? Proč tady to vůbec hraju? Takovýhle hororovky tady. Dobře. Není to hororovka. Je to Star Stable. Není to hororovka. Je to Star Stable. Není to hororovka. Buď v klidu. Je to jenom Star Stable. Koukej tady na Adu. Vůbec se nebojí. Pořádně, že dělá ten úkol. Dobře. Jsem se rozhodla, že tady to bude u toho videa bude na obrázku vytěšená Eva. Ne v reálu Eva. Tamhle to je! Utíkej! Ježíš, tak ruce. Ruce před oči. Jen škvírama koukat. Dobře, dala jsem ruce dolů. Rychle na oči. Ježíš, já jsem hrozná. Dobře, ty intenzivní polívky mám. Já si pryč. Pust mě. Nic mi nezabrání utíkat. Nic mi nezabrání utíkat. Potřebuju sem trošku uklidnit, no tak počkejte. Potřebuji, uklidňuju se, pomalu se uklidňuju. Alobal. Alobal. Jo, žral jsem tady čokoládu, takže tady mám alobal. A krabičku. Rychle rozptýlej se krabičkou. Si ji zavřu. To není možný. Je dobrý, jsem se malinko uklidnila, můžu jít zpátky. Ale dobrý, vidím, že už mě tam něco jako nevidět, jestli teda nevidím zase tam ksicht. Dobrý, musíme všude dát jenom ty intenzivní polívky. Indický polívky. Intenze. Ježiš, ještě ty mě tady děs. Dusty scan. Tady hodit intenzivní polívku? Ne, proč musím u toho slízat z koně, toto nemůžu jenom tak hodit, vylejt, cokoliv. Stůj. Hlavně stůj. Rozjídeme se. Nic nevidím. Když nic nevidím, je to v pořádku, ano? Tak. Dobrý, ještě slízt na té straně, kde to je. Tak. Buď jsem úplně v klidu. Nic tady neběhá. Nic mě nechce zabít. No, nic tady není. Není noc, je brzo ráno. Dobře. Lily, nechceš náhodou třeba do klubu? To? Třeba? Ne? Ježiš, proč se tady zabývám nějakou holkou? Musím být v klidu. Ne, tamhle to je zas, tamhle to je zas. Prosím, nech mě bejt. No a to věděla. Nevěřte malým holkám. Nikdy nevíte, co z nich bude. Jako v tomhle případě. Ty, ale já se divím, že jako natáčím.
Už jsem někam měla dát tu polívku. A ještě doufat, že to zabere. To jsem viděla nějaký ten kroužek. Žádný kroužek to není, já už blbnu. Potom tady v noci půjdu, uvidím kroužky a tady ten ksich, ta chvíli se budu bát a nevím. Tak, tady tu polívku. Jo, dobrý. Ještě se tam v klidu dostat. Jdem koně. Koníčku. Já už jsem ho lekla. Teď se budu lekat všeho. Slyšíte to? Jaký praskání? Praskání, já se bojím. Ne, já si frandu nebojím. Úplně. Prosím, klidu. Prosím, klidu. Proč ještě musí být ta noc? Proč děsíte Evu Heiger? Ona nic neprovedla. Celý pryč. Jo, tak to si potom musím kouknout na videa jiných. Jestli taky budou tady takhle furt ječet jak já. Teď mi asi moc nevěříte, že se kouká na horory, co? Ano, ale horory neprožívám já sama. Víš, co tady děláte? Utíkejte, ne? Utíkejte. A jak já si myslím, tak ty polívky budou zabírat do týčka, že? Že? To trick monster. Ježiš, co mám dělat? Chytila se do nějaký ty polívky? Nebo mám jít za tou příšerou? Vy si představ tady malí děti. Takže malí děti, nehrajte tuto hru. Ne, si srandu, nehrajte ji jenom tenhle rok. Ne. Nehrajte ji jenom teď. Ježiš, tady nějaký kouř. Já nechci. Jo, dobrý, není tam. Jej. Lidská holka zpátky? Je zpátky. Jo, teď mi zasměje. Dobrý, už obličej tam není. The realist, find you. Do you see? My brothers are... Že jí síly svítěj minutu po minutě a že je silnější a že tahle noc navždy něco o ostrově. Wonderful, just wonderful night, darkness is best of all. Ježiš, tady v rohu se objevila nějaká holka, se takhle plána. Ne. Escape note. Make your more fun, makes the hungry. Jo, jak jsem hajil. Wait. No. Počkat, co tam bylo? Noc. Temnota, počkej, darkness je tma. Tma je nejlepší ze všeho. Ne slunce. Můžeš se mnou četovat. Run, but, že... Já už ani nevím, co mám říkat. To bylo prostě úžasný. Když trošku bych ten ksich udělala mít strašidelnej. Protože já si tady akorát toho pak klekám. Protože kdyby se toho neklek. Když najednou slejzáte z koně a najednou tady takhle v rohu to na vás vystrčí ten ksicht a vy se strašně leknete a... Ježíš. Mohla bych už dneska přestat kecat, ale ještě bohužel musím nakecat halloweenský. Když tohle má být halloweenský speciál, tak tohle halloweenský speciál bude. Prosím, už tu slovu. Otevřela už sklapne zobák. Prosím, už ne. Tak.
Steve! Ví! Tady dole máte úkol. Ten už tady je hrozně dlouho. Proč jsem v zemi? A to je tady u Eve. A tam Eve. Jo, musíte si jít z koně, aby vám to šlo. A teď? Jo, ještě ne. Až potom. Až teď. Musíte si z koně. A to je hrozně moc dobrý. Mně se tady to líbí. To už je, myslím, že 3. nebo 4. rokem. A je to něco jako Pac-Man. Akorát tady sbíráte dýně. A jsou tady duchové, který vás vždycky zavřou. Třeba tamhle je. Musíte se sbírat dohromady 80 dýní. A když je se sbíráte, musíte najít východ a potom se stane tohle. Personal best. A bych to někdo mohl zvládnout za 2 minuty. Jsem aspoň mezi lepšíma? Ne. Svujeme na top ever. Za minutu. Ještě lepší. A přátelé? Jsem 6. Bristol. No jako ne, to jako ne. Ne. Musím zlepšit. Nepovedlo se mi být lepší, ale nevadí. Teďko pojedeme do Malu. Takže už tady mám 2 nové oblečení. Jedno je tady to tričko a druhé je tady to. Další je toto. Potom je toto. Další je toto. Tak tohle bude asi všechno, ale tady to se mi líbí. Tady ten pohled. Protože se mi to nějak buklo a vidí to, že je noc, ale je den a svítí to. Takže doufám, že se vám video líbilo. A ještě počkejte. Nám to takhle, abyste viděli můj nový make-up. Novej. Takhle. A dosti se s vámi chci tady rozloučit. Doufám, že jste se pobavili, že se vám to líbilo. Že se vám to líbilo a že prostě happy Halloween a čau. Počkejte. Čau. A kdy už tady už nebude ta sova. Takže. Ale už teďko opravdu. Čau. A tady ještě musím ukázat. On svítí hrad. Ve dne. Takže on to je celý nějaký blbý z toho. Duch. Tady je duch. Smrkví. Dej mi mrkev. Dej mi mrkev. A ještě. Normálně. Tamhle je letadlo, to je normálně, ale tady. Vidíte ty čardenice? Tady tu. A to takhle zvednu nějak. Je tady tu čardenici černou. A tady druhá. To jsem viděla tady odtud. Uhadu. Tak tohle bude všechno, tak čau. Tady tak běhám a ještě je tady duch. Já to video jsem nikdy neukončil. Já to je... musím ho ukončit už. Moc dlouhý. A dostanu bagetu. Tak, čau. Já asi nezmizím, že? No tak prostě